Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy a také na Novoborském šachovém serveru. Tak, máme sobotní kolo za sebou, čtvrté kolo, respektive ne tak úplně, protože když já dělám tady tento offline přenos, tak se ještě jedna partie hraje, a to sice v B turnaji. Tak, ale pojďme postupně. V B turnaji vyhrál Mateusz Bartel, který porazil Honzu Krejčího, za chvilku se na to podíváme, a Nijat Abásov porazil Tadeáše Kríbla. Tak, to jsou ty partie, které skončily jinak než remízou. No, Van Bílýma remízoval se Štefanconem. Myslím si, že Van měl lepší pozici, nebo respektive ne, jako myslím takhle, měl určitě výhodu ze zahájení nebo po zahájení, ale někde to tam pak nezahrál úplně nejlépe a ta partie teda skončila remízou. Remíza mezi Essipenkem a Van Forestem byla taková jakoby drsná po zahájení, nebo respektive celá ta varianta, nebo všechno, co oni hráli, ale hráli to ve velice rychlém tempu a skončilo to remízou. Asi to teda byla hluboká teorie. Já vám ještě teda musím říct si důležitou věc. Já jsem vůbec to sobotní kolo neviděl v podstatě, protože jsem byl na rodinném celodenním výletě pryč, takže jsem se na to díval až jakoby ze záznamu. Respektive vlastně vidím jenom, jak hraje teďka Lukáš Černoušek právě s Pironem Kacperem. Tak, no a právě Lukáš Černoušek, když se podívám na tu pozici, já to teďka vidím po 57. tahu věž D6 šach, tak si myslím, že to je úplně mrtvá remízová koncovka. Samozřejmě, ale víte, jaké jsou šachy, chyba se dá udělat vždycky a Piorun Kacper určitě se bude snažit to hrát až do posledního výstřelu, jak se říká. Tak, no a teďka se pojďme podívat na ty partie, které skončily remízou. Nijat Abásov si myslím tady já vše celkem hezky přehrál, zahrál to profesorsky na vzdáleného volného pěšce. No a podobné pozice, byť vám třeba stroj nepíše, že to je až tak strašné, tak je to vždycky velice nepříjemné, protože všechny koncovky jsou špatně a tak dále. No a tady až tam pak tu obranu nevedl dobře, no a turnajová jednička zaslouženě vyhrála. Pro tady až je těžký turnaj, má jenom půl bodu ze 4. Ale zase ty nejsilnější hráče měl za sebou, ale samozřejmě tam není žádný slabý hráč, tak se ještě uvidí, ale samozřejmě není to pro něho vůbec nic příjemného mít půl bod ze 4. Tak, no a teď se pojďme podívat na tu partii mezi Honzou Krejčím, který měl bílé figury, a Mateušem Bartelem. Tak, to máme tu pozici před sebou tady na diagramu, teďka co vidíte. No a tady je bílý na tahu a no schválně, můžete si samozřejmě zastavit video, nemusíte, to tak chcete. V každém případě Bílý teďka tu má jako jediný, v podstatě jediný, ale zase velice silný tah, po kterém ta jeho pozice je naprosto OK. Tak, no a je to jen a pouze tah F5 s vykřičníkem. Rychle prostě jít do akce, jít ku předu. No a tady černý by teďka musel být trošku opatrný, není jedno, co zahraje. Nejsilnější reakce je obětovat kvalitu. Samozřejmě ta oběť kvality je potom s touto ideou, protože kdyby teďka černý to sebral, tak přijde E6 a bacha, tady už bílí stojí lépe, protože ten tandem střelec s pěšcem jsou strašně silní, tady může někdy hrozit E7, na bílý by měl obrovskou poziční výhodu. Tak po F5 je správná varianta, věž bere D7, dáma bere D7, věž D8, tady se všechno vykosí. No a teďka si bílý může vybrat, jestli věž bere C3 nebo B bere C3, ono to je asi úplně jedno. Dejme tomu B bere C3, teď visí věžka na C2, takže ustoupí s ní, jo, na C1. A po dáma bere E5, je ta pozice rovná, je stejně materiálu. Dvě věže bývají silnější než dáma při stejném materiálu, ale tady ti pěti jsou slabí, no rovná, no dejme tomu nejasná. Ale prostě by se vesele hrálo a mohl by to skončit jakoliv, ale s tím, že bílý tu samozřejmě nemá sebe menší problém. No, ale bohužel Honza tady zahrál H3 a já vám jenom řeknu, co asi přehlédl, si teda já myslím, protože tady je vynucená varianta, dáma bere F4, tedy věž bere C3. Toho pěšce samozřejmě vzít musí, jo, jinak má prostě pěšce méně a stojí špatně. Jako teďka, takhle, on jako nemá pěšce méně, ale může pak černý vzít na B2, na E5 a tak dále. Tak, a teďka přišlo věž G7, což je jasný tah, to určitě Honza musel vidět, protože na Honza tady spočítal variantu, že dá šach. Na věž C8. A to je vlastně pointa pro počtu, protože nemůže vzít toho střelce pro jednotahový mas. Vidíte tu šipku. Ale co tady Honza přehlídl? Přehlídl braní na C8 a teďka dáma G3.
A to není ještě všechno. To určitě Honza viděl tu variantu. A teď si říkal, tak zahraju dáma D2, všechno je v pohodě, že tady asi si myslím, že z dálky přehledl střelec F2, no a je konec. Jo, tady toto prostě Mateuš ho přepočítal, nebo respektive udělal prostě asi Honza chybu v propočtu. Na posofr 2 je konec ta partie. Protože nemá jak pokryt rozumně toho pěšce na G2, jo, hrozit na toho výmat. Jasně, nějaké věž G1, tak tomu vezme, to je prostě úplně potom prohrané, že? Tak Honza tu ještě teda zkusil sobě 7, ale jo, ten střelec teďka kryje ten mat, ale to je zoufalství, dal si šach, pokryl si to a po dáma E3, dáma C6, dáma bere E5, B4 věž, C7 se samozřejmě vzdal, protože má čistou figuru méně. Tady mám jenom chtěl říct tomu takovou věc, když hrajete s tak silnýma hráčema, tak tam musíte celou tu partii být na maximum. Tačí prostě jeden moment zaváhat, jeden moment něco zapomenul, prostě dát si na jeden moment takového, řekl bych, duševního šlofíka, jako v úvozovkách, chápete, co tím myslím, jo? Že člověk si chvilku něco nekontroluje, řekne si jasně, vezmu, to je v pohodě, no ale prostě to většinou vede k tragickým kontům, že to taky asi znáte, šachy jsou hodně o tom, tu celou partii vydržet do konce. Proto věde se, kolikrát může být, že vezmeme třeba A šachistu a B šachistu a A šachista je prostě lepší šachista než B, ale pozor, lepší z hlediska toho, že dejme tomu ví o šachu víc, o něco lépe počítá, prostě jakože čistě šachově je lepší. Ale pozor, ten B šachista je lepší potom, když oni hrají partii, to znamená jako je komplexnější, protože má lepší koncentraci, dokáže vycítit ten správný moment a hlavně dokáže prostě udržet celou tu partii prostě pod kontrolou. To je si myslím velmi, velmi důležitá věc. No nic, já jsem teďka trošku odbočil. Tak, nevadí. Pojďme se teďka podívat na mistry. Tam to všechno skončilo remízou, ale jedna ta remíza teda byla mimořádně ostrá a drsná, asi tušíte, jaká, pokud jste to viděli. A já to hnedka přepnu na tu partii. Tak, ale než se na tu partii podíváme, tak pojďme postupně. David remízoval černýma s Markusem Rágerem, já si myslím, že to byla dobrá remíza, David tu partii hrál dobře, prostě neudělal nějakou prostě unáhlenost, jako stále David je to mimořádně silný šachista a když prostě se nenechá zlákat na nějaké takové šílené kousky, tak prostě dokáže hrát prostě s kýmkoliv naprosto vyrovnaně, no a těma černýma to je, jako teďka to berte s kýmkoliv, jako z těch velmi silných hráčů nebo super silných hráčů, tak David naprosto v pohodě remizoval. To samé byla partie Hari Krishna Schenglen, tam velmistr Schenglen těma černýma taky naprosto v pohodě udržel bílýma nebezpečného Hari Krishnu a ta partie skončila remízou. Tak, to samé byla taková trošku bezbarvá partie mezi Antonem Gichárem a mezi J.K. Dudou, jak já píšu, J.K. Jan Krištof Duda, taky se tam toho moc nedělo. Tady vůbec ten los byl takový, že většinou ti bílí byli spokojení s remízou, takže ty partie založili ne tak nějak moc ambiciozně, to samé, jak byla ta partie, ta další mezi Grandeliusem a Viditem. No ale pozor, našla se jedna výjimka. No a to je partie, co hrál Ali Firo, to hrál s Nikitou Vitiugovem. Hráli Španělku, já vám nechci ukazovat celou tu partii a chci vám ukázat tady tento moment. Teďka, co vidíte na šachovnici, jo, Ali Firo má bílé figury, Nikita Vitiugov má černé. Tak, poslední tah černého byl věž D8. Tak, já teda se vám přiznám, že je mi trochu líto, že jsem to neviděl online přímo, protože to mohl být opravdu zrušující šachový zážitek, protože teďka to se tam dělo, to stojí za to. Pojďme se na to podívat. Tak, teďka Ali Firo zahrál jezdec F6. To je velice drsný tah, on není jako objektivně nejlepší, ale z lidského hlediska to je opravdu jako rána kladivem. Tady jenom vidíte, že nebojí se vůbec kluk, jo, a hraje to prostě drsně na výhru, v podstatě s kýmkoliv, a to je jen a jen a pouze dobře. Tak Nikita teďka přemýšlel skoro čtvrt hodiny a sebral. Toho jezdce, mimochodem kuriozně, že stroj tady doporučuje dáma B6, já jsem ho samozřejmě neměl nějak moc spuštěného a tak dále. A je ta pozice strašně ostrá, dáma B6 prostě je to takový tah, jo, jakože tam je odskok koněm, tady dokonce bílí možná může teďka sahášet, je to prostě totální chaos. Tak, G bere F6, ale jako není chyba, určitě ne, protože po dáma H4 ta pozice je krajně nejasná, ale v rámci rovnováhy. Samozřejmě stroj vám tady napíše to klasické 0, 0,
nula. A to 0, 0, 0 podle stroje drží tah dáma C6, kde hrozí jednotahový mat na G2, anebo tah král G8. Nebudu vám ukázat další varianty, ono bych jenom kopíroval něco ze stroje, vůbec té pozici nerozumím, ona je vyloženě postavená na propočtu variant. Tak no ale Nikita zahrál takové lidské řešení, zahrál věž D3. Věž D3 vypadá jako dobře, protože eliminuje toho zabijáka a může se zdát, že vlastně černý stojí lépe, protože když to byli dobere, může to dobrat pěšcem, jezdcem, samozřejmě jezdcem by to dobral, má dvě figury proti věži, ale bacha, tady přišlo střelec bere H6 a je docela možné, že Nikita prostě přehlédl, že posl H6 přijde prostě jednoduše E bere F6. Ne, samozřejmě dáma bere H6, protože po králi G8 by skutečně černý měl výborné šance vyhrát, protože má prostě figuru víc jenom za pěšce. Tak, takže přišlo E bere F6. A toto je velice nepříjemný tah, protože visí dáma a zároveň visí střelec, že? S dvoutahovým matem a on to nemá jak pokrýt. Takže on teda zahrál dáma bere E1, tady nic lepšího není, dáma bere E1 a kuň E4. No a toto je opravdu velice zajímavá pozice. Bílý má teďka jako velkou materiální výhodu, protože dobere tu věžku na tom D3, to je jasný. Dřív či později, ale zase černý má tři figury a když dobere na tom D3, tak pod sebere D3 ten volný pěšec může být nebezpečný. A když se na to potom podíváme teďka, dejme tomu, když tam není střelec a věž, tak bílý má vlastně dámu proti třem figurám a má ještě k tomu dva pěšce, to znamená materiálně to je skvěle. A to je přesně ta pozice, kde je strašně důležitý lidský faktor. Tak a teďka ale mimochodem Ali to hrál výborně, zahrál dáma H4 s křištníkem a taky teď velmi silně dáma H5, to jsou nejsilnější tahy, aktivizoval dámu, přivázal toho střelce. A teď hrozí dáma bere F7, což je samozřejmě smrťák. Tak, on zahrál jezdec D6, Nikita si pokryl toho pěšce a ještě tedy přišlo. Opět nejsilnější tah té pozice střelec F3 a dáma E5. Podle stroje teda ještě o něco lepší dáma H4, ale dáma E5 taky je výborný tah a střelec F8. A teďka přišla kritická pozice. Mimochodem, to ještě pár tahů bylo do časové kontroly. Znovu opakuju, já jsem ty partie neviděl online, takže, ale myslím si teda, nebo typuju si, že teďka byli oba soupeři v časové tísni. No a tady právě teď zahrál Ali Firo s otazníkem král F2. To je rozhodující tah k nevýhře, když to řeknu takhle bílýma. Vyhrávalo tady, ale není to úplně triviální. Vyhrávalo střelec bere D3, C bere D3, dáma D4 a střelec E4. Střelec E2 je král F2 a to je prostě špatně, protože bílý pak prostě poutíká tím C pěšcem a černý nemá jak tady využít toho pěšce na D3. Tady je lepší střelec E4. No a teďka není vůbec jedno, co bílý zahraje v této pozici. Je docela možné, že třeba toto rychle viděl mladý Ali Firo a třeba jenom si řekl, že přijde nějaký postup pěšce a může ještě teoreticky stát potom hůř. Ale tady bílý stojí na výhru jen a pouze po tahu H4. A já vám hned ukážu proč. Kdyby zahrál mechanicky král F2, což se jeví jako velmi logické, protože chce mít krále pod tím pěšcem, nebo samozřejmě na D2, nebo já nevím kde, jo, to je jedno, prostě pod pěšce nebo u pěšce, tak přijde Sg6 s vykřičníkem, H4, D2, král E2, teďka pozor, nejde dáma bere D2 pro kuň E4, tady je vidle, vidíte. Na to samé nejde ani H5, protože přijde Sc2, já si hrozím postavit dámu a opět na braní přijde zase kuň E4, takže tady musí pod E2 bílý zahrát král E2 a tady právě černý stíhá s H6, dáma bere D6, střelec C2, no a ta koncovka po dáma bere D2 nebo nechá postavit černému dámu a dobere to by měla být teda asi remízová. Takže tady je to vyhrané, ale pozor, právě teďka po tahu H4. A je to přesně proto, protože on nestihne postavit ty dva střelce tu s tím postupem toho D pěšce. Protože na střelec G6 samozřejmě přijde H5 a na střelec H6 pardon, a na střelec H6 přijde dáma bere D6, teďka už prostě toho koně doberu. A pokud tady nebude černý jakoby nic dělat v úvodovkách, tak zase prostě vítězí postup toho C pěšce. Vidíte sami, že to není vůbec jednoduché a upřímně, kdybych vám třeba ukázal tuto pozici a řekl bych vám bílý na tahu, jak to hodnotíte, tak spousta lidí by třeba řeklo, no ty vogo, já nevím, no
ten pěšestu je silný, on má ty tři figury, no je to takové jako nejasné, jo. Přitom podle stroje to je úplně jasně vyhrané pro toho bílého. Tak, takže přišlo král R2, ale to samozřejmě velice, velice obtížné. A teďka Nikita to zahrál velmi hezky a teďka klobouk dolů, protože ještě chyběly dva nebo tři, dva tahy do času, tři tak, takhle, tento moment tři tahy pro černého a zahrál král G8, to je strašně silný tah, to je jediný tah, který vede k remíze. On ustupuje tím králem, aby prostě ten král nebyl v šachu. Ono jasně, někdo může říct, je to celkem jednoduché, protože on hrozí vzít na D3 a pak dát šach a vzít na F3, ale zase někdo by mohl říct, no to možná je vidle potom, jo a tak dále, bla, bla, bla. Ale ten profilaktický tah král G8 je nesmírně silný. Tak přišlo dáma bere B5, věž D5, dáma B8, věž D2 a tento moment skončila časová tíseň, no a jasné, že ten černý má velmi aktivní figury, no a ten bílý tady to musí prostě zavést do remízy. Tak sebral střelec bere E4, jasně, protože tady ty tři figury tu jsou nesmírně nepříjemné pro toho krále, že navíc hrozí prostě jednoduše sebral střelce. Tak přišlo H4, se do 3, no a tady se opakovaly tahy, protože tady je potom motiv věž G2, věž bere G4, tedy, nebo by mohl potom ten černý jináčným způsobem prostě ty pěšce sbírat na H4 a tak dále, bacha, ono věžka s dvouma střelcema má strašnou sílu, tady má ale zase ten bílý tu výhodu, ale kuž tady furt dělám tu šipku, no to je jedno, tady má bílý zase tu ohromnou výhodu, že váže tady toho střelce, no a hrozí potom případný postup těch pěšců, že? Tak, takže tady ta partie celkem logicky skončila remízou. Takže vidíte sami, jo, tady to skončilo, vidíte sami, že není remíza jako remíza a prostě někdy je remíza taková ušmudlaná pár tahů a kde se nic neděje a potom je taková remíza, jak jsme teďka viděli, kde to prostě jiskří, je to souboj na ostří meče nebo ostří nože nebo čeho. No a já jenom tady závěrem říci jako opravdu klobouk dolů před obouma borcama, protože předvedli vynikající výkon a hlavně bych teda ještě výjimečně, tam ne jako výjimečně to říkám špatně, ale ještě jako navíc bych smekl před Alifirem, protože je to drsoň. Je to drsoň a to je jen a pouze dobře, že v tak nízkém věku prostě se toho nebojí a i s těma nejsilnějšíma světovýma velmistrama jde natvrdo. Mimochodem, já jsem velice, velice zvědav, jak se mu ještě bude potom vést těch pět kol. Jinak se dívám vedle, jak mám vždycky ten druhý počítač, tak se dívám, že Lukáš Černoušek už tady mám utahaný 66 tahů a samozřejmě, jak jsem říkal, Pion Kasper se snaží hrát na výhru, buší do toho, co může, ale máme tam nějakou úplně remízovou věžovku a mělo by to teda skončit remízou, pokud bílý neudělá nějakou hrubou chybu. Tak já děkuju za pozornost, mějte se super a zase brzy naslyšenou.